Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování z Rivershineu. Ještě než se na dnešní videjko vrhneme, tak budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem, jak se vám dnešní videjko líbí. A pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mi podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám neunikne nějaké další videjko. A všem, kteří už odebírají a zároveň i členům, bych chtěla moc krát poděkovat za podporu. Co přinesl dnešní Rivershine den? Tak, máme tady od Jaye zprávu, že na Lupin Meadow jsou divocí koně. Pokud si vzpomínám dobře, tak na Lupin Meadow máme postavený ten lepší pen. A od té doby, co jsem ho postavila, ještě divocí konice nepřišly. Takže tady to by mělo být poprvé, co přijdou teda lepší, je teda možná, ono tam je nějaká šance, že budou slabí, ale je možný, že přijdou koníci s lepšíma dovednostma. A to je všechno. Dobře, tak v tom případě se zaměříme teda na ty divoký koníky a zaměříme se asi na tady ty dva questy, co tady máme. Já teda... Nevím, jestli to úplně nutně musím jakoby vypěstovat a pozbírat, nebo jestli to můžu prostě koupit v obchodě a odevzdat. Ale vyzkoušíme to, určitě to vyzkoušíme, protože by jsem chtěla ty questíky dokončit. Tady to ještě potrhám, podíváme se na naše krásné stádečko. Nazdar koňouši, jak se máte? Tak. Zajdeme jako první asi zajet si nějaký ty závody. Protože peněz není nikdy dost. Já jsem úplně zapomněla, že tady je něco jako magický kameny a zase jedu pěšky, prostě já se zblázním. No, nevadí. Pojďme teda nejdřív na závody, protože ty závody jsou omezený. A potom teda se podíváme na divoký koníky a splníme si questy. Doufám. Tak jo, máme odjetý závody, máme krásných 51 tisíc, jeden závod jsem teda nestihla, ten Rivershine Town, já prostě nestíhám, takže nevadí, máme krásných 51 tisíc, to už jako pěkná sumička. Teďkon teda já dovedu domů unavenou bazalku, konečně použiju teda ten kámen, už jsem si na něj teďko jako vzpomněla, takže se přesuneme na ranč před stáje. Ježíš, to je skvělý luxus, pane bože, to je skvělý luxus. Jakože když tady to začnu používat nějak pořádně, nevím, jestli to stihnu.
Nevím, jestli to možná bych ještě stihla ten town honem. Tyjo, možná ještě stihneme ten poslední závod. Máme 50. Honem, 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 honem. Myslím, že to je do 19. Ne, ne. Tak to je skvělý. Tak to mám strašnou radost, že díky těm teleportačním kamenům teďkon budeme zvládat... zatím budeme zvládat všechny závody. Takhle, jak je tu máme. Ještě jeden závod přidají a už to zase nebudeme stíhat. Ale to je jedno. Já čekám, až budeme mít odemčený ty pokročilý závody ve všech oblastech a budu potom jezdit už jenom hlavně ty pokročilý a když zbyde čas, tak i nějaký začátečnický, protože ty pokročilý vydělají víc. Ale zároveň ještě jakoby je nechci jezdit jenom ty, chci jezdit i ty začátečnický, protože ne všude mám odemčený ty pokročilý. A jde mi taky hodně i oso, chce tady to? Bless with your potenciál. Já vím, že to teda dává nějaký věci, my jsme se na to koukali minule, ale nevěděla jsem, co dostanu, protože tam se dá získat nějak jako víc věcí. No, ukažte mi potenciál. No fakt dostala potenciál, rivrško. Bobinka. No dobře, tak v tom případě máme 52 tisíc, to je nádhera, já mám hroznou radost. A zapomněla jsem na Lupin Meadow, myslím, že máme ty koníky, že jo. Takže jdeme se podívat teďko na divoký koníky. Tady máme další, tady len z tu záhři, tak co dostaneme teď? Wild Sprout, jo, tak asi body do Wild Sprouta. Myslím, že já jsem to nestihla. Wild Sprout, bless your potenciál. Takže... Aha, takže další potenciál. To je skvělá věc, jo, protože... hele, tam je nám září socha. Ukažte to. No jo, Lupin Meadow. Ale já jsem to chtěla vyzvedávat s Bazalkem. Tyjo, to já teďkon jako nebudu brát. I když River... Dobře, tak já to vezmu tentokrát z River. I když já bych možná mohla spíš... Ne, nedám to Bazalce. Nedám to Bazalce. Dám to Bazalce, jsem chtěla říct. Ježišmarja, jsem úplně zamotaná. Tak, divoký koníky máme až tamhle vzadu. Pane bože, taková dálka. Já si označím ten pen. Tady něco září, pojď sem. Co to je? Korn? To je kukuřice? Ježiš, to je skvělý. Já jsem to teď začala ještě hrát, jakoby to. Já jsem to doteďka hrála jenom takhle na tomhle natáčecím účtě. Ale rozehrála jsem si ještě jednu hru, kterou si tak jako závislačím a už je vidím. A objevuju věci, které jsem třeba v průběhu natáčení neobjevila. Objevuju, že ty jo, třeba na Pine Forest se dají sehnat ty hobliny zadarmo, kterýma já vystýlám ty boxy. Takže, jako barvičky, žádný asi jako zázrak. Asi jeden z tady těch dvou, nevím, no já asi... Co by mohlo být nejdražší, tyjo? Že by sem... Já zkusím vzít tady toho a zkusím ho prostě prodat. Protože barvičky nic moc teda za mě, abych jako pravdu řekla, nic mě nějak extrém nenadchlo. Ale penízky se určitě budou hodit, takže tady chytneme tohohle fešáka. No jeď, vůbec se neotáčej. Půjdeš do síně. Aha, Spark. Red Bay Splash, OK. Beginner, dobře. A je to teda nějaká mrňavá klisna. Já se ještě možná podívám na ty další. Tady dáme trošičku River, jablíčko jí dáme, trošku jí doplníme, ať zvládá víc. Já se podívám ještě na další, jestli tam třeba nebude nějaký jako pokročilejší koník, že bychom si vzali toho, protože, že jo, víc penízek, ježiš, tam ty koně zase jako skáčou. Zkusme vzít tentokrát, koho vezmeme? Já bych zkusila vzít tamhle tu s tím bílým ocasem. Pojď sem.
Běž, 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 tak, poběž. Uvidíme, co bude zač. A ta je hezoučka, ta má hezkou barvičku. Jí sluší ta bílá hříva s tím ocáskem. Další spark. Ježišmarja, flaxen čestnát. Klisná. Je teda větší. Oh, a má pokročilý endurance. Podívejte se na to. Oh, ta bude určitě jakože lepší na prodej. Ještě se podívám, jestli nechytnu třeba nějakýho ještě lepšího. Já nevím, jestli můžu mít třeba jenom jednu dovednost pokročilou. Nebo jestli jich můžu mít víc. Takže se podívám, jestli neseženeme ještě nějakýho lepšejšího. Já jsem zase zapomněla zpomalit, takže teď tady budu klusat. No, pojď. Tak a teď je otázka, kterýho koníka zkusit. Hele, tady ten černej nám jde naproti. Tak si vezmeme vraníčka. Pojď, pojď, pojď. Když to není vraník, není to nějaký jako tmavě hnědej. Nějaký, nevím. Vypadá, že je tmavě hnědý, ale možná se mi to zdá jenom v tom, že se stmívá takhle. Ježiš, já se laklo. Fierce Smoke. Black Bay, jo, tak jo, je to takovej jako černý nějaký hnědák, nebo já nevím, jak jsou ty názvy. Ano, ano, máme teda dvě pokročilý dovednosti. Tak já vezmu tohohle. A prodáme ho. V tom případě, River, pojď, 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 jdeme. On dost pozdě, já nevím, jestli ještě seženu jako... Ježíš, já nemůžu slíst, já jsem si to chtěla utrhnout. Jestli seženu ještě tady obchodník. No vlastně, tyjo, tam je ty. Já musím sehnat u té zahra... No a já jsem tam teďkon byla. Dobře, tak dneska splníme aspoň ten Aisha's gift. Doufám. Protože tady... Ne, pozdě na obchodování. Tak jsme si dneska teda nesplnili questy. A neprodáme si vlastně ani toho koníka. Protože už je taky dost pozdě. Nevadí. Já ho dneska ještě trošičku potrénuju. A potom v dalším videjku ho prodáme. Co se dá dělat. Já si tady takhle ještě chytnu River. Tady si utrhnu toto. Tím pádem já tady ještě rychle opucuju jenom ty koníky, protože o ty jsem se dneska vůbec jako nepostarala. No, já je tady rychle opucuju a za kamerou půjdu ty koníky hodit do kruhovky. Já jsem tu kruhovku začala používat tak, že já tam ty koníky trénuju, když avkuju. Já vždycky vezmu nějakýho koníka. Vezmu ho do té kruhovky a nastavím si tam skoky, hodím ho vlastně na cval, protože z toho cvalu on nespomaluje, když je unavený. On zpomalí jenom z toho trysku, ale z toho cvalu on nespomaluje a cválá dál. Takže ho vždycky nastavím na cval a nechám ho skákat ve cvalu. A jdu si třeba, nevím, umejt nádobí, nebo si jdu pověsit prádlo, nebo jo, prostě jdu něco dělat. A po chvilce prostě přijdu vlastně k tomu koníkovi a jenom ho vyměním za jinýho, když vidím, že má nízkou staminu, jo. Takže tímhletím stylem já jsem začala trénovat v té kruhovce. A je to skvělý, je to fakt jako super věc takhle, takže hrozně mi to vyhovuje. Takže já dneska, tím, že je pozdě, tak ty koníky já hodím do kruhovky, ať si tam skáču a až někdy příště, kde mám toho, tady seš, tebe tu nechám, ty půjdeš, dám ti jenom takhle podestýlku tuhle. A vezmu tady toho koníka asi na skoky. Jak jsme na tom? Počkat, tu flexibilita jump. Jo, počkat, on je vlastně, já jsem zapomněla, že on je... Že on není ochočený. Yeah, on vykopává, to je skvělý. Ježiš, to je bomba. OK. To je super. No jo, to je novinka pro mě tady, Lance. Já jsem měla všechny ty koníky ochočený s tou aktualizací. A teď on teda takhle... Ježiš, to je bombastický.
OK, dobře, dobře, dobře. Já mu tam dám takhle dvě překážky a dám ho teda skákat ve cvalu. Nechám takhle našeho novýho koníka skákat ve cvalu. A videjko už ukončím. Doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Moc krát děkuji za zhlédnutí. Kdo jste dokoukal až sem, tak srdíčko do komentáře. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj.